Dali všechny, já jsem mi zavítám u další videa. Bude to zase Clash Royale, po dlouhý době, úplně jsme dlouho nenatačili. Dneska tady nejsem, jsem tady s Danem, nazdar Dané. Čau. A zahrajeme si Clan Battle, už jsme měli čestku z 10 z 10, co jsme mi padli úplný Tak, dobrý. Jsem se udělal vlastně. Děláme tady troll decky, teď jsme vyhráli, tak Dane, pojď, jdeme. Dane, jsi tady? Jsem. No, tak to je dobře. Víč? You can't clone a clone. No, to je škoda. Co půjdem? Peku. Pika, okej, dáme piku. Půjdem peku. Nejdu až teď, hele. A jemu pomalu. Najednou budu krýt tu tvojí. No, takže. Da nemohl bychom kryt příště tohle to asi, že Já jo. to možná bychom možná, že příště i mohli. Red baby. Tak pojďte. Bum. Ne, nesnáším, Dane, my jsme tam nedali nic, co by krylo splash. Tak. Nevadí, já tam dám ještě minipeku. Dane, já tam dám ještě minipeku, neboj. Veď. No, tak to by se Jo, tak jako jo, dobrý, ta peka není do vzduchu, což je hodně dobrý. Což je znát. Jo, tak. To nemáš spell. jo, šípej. Super, tak to za mě. Já tam dám Dark Prince, jo. Super. Dane, nepodceňuj Dark Prince. Já ho nepodceňuju a podceňovat ho budu. Běž mini. Aha, Ale já umřela. já nic nemám. A nic nemám na ten balón. Už jo. Mohl bych tam klít ten balón. Mohl bys... Já jdu klejt. No, to jsem chtěla teď říct, no. Takový failisti jsme, no. A tak. Potřebujeme double elixir, Dane, abych mohl peku. Já nemůžu peku. Taky tam dej. Já nemám elixir. Je chyba. Kolik tam je těch baby drag? Málo. Jo. Jo, přesně tak. Mimochodem, oba máme elektrovizáty. Ne. Já ho mám jenom a já ho dám na zrcadle, víš. Jo. Ty je dáš Bang, light bang. inkvizát a máš ho v zrcadle. To ví snad každej. Každej druhý. Easy. Sanát. Tak ne. Tak hard. Jo. Tak. Kámo, tam mi podle mě zbylo stejně jako tam na té druhý, proto tam dám Zarda. To je noob, on to ještě rage, ne? Není to noob. Je to noob. Tak jo, Dark Prince na vás. Bang, bang. Ach jo. Tak jo, šípy. Skeleton na mě v zrcadle. Dobře. Jo, baby, kdo to dělal? Všechno. Cože, to už je konec. Jo. Super. Tam si to neuvědomuje, jak natáčíme. Kolik bychom dali? No, tak 2-3 Clan Battle. Aby časově to bylo tak kolem 10 minut, víš? Teď musíme počkat, já to střihnu, až se načte Wi-Fi. Tak, jsme tu zpět, už jsme v boji, už se nám načetla Wi-Fi. Protože nám se zase vybily data na Wi-Fi, teda mě, respektive jako nám doma, on je tady na návštěvě, protože je rebel. Prostě se to musí načítat, tak Data, jsme no. dostřihli a teďka už pokračujeme. Proč tam dávají všichni Skeleton Army? Když tam Hele, máme nový. umři princezno. Dobře. Ne, minipeka. Škoda. Hele, Dane, tohle není dobrý, proto tam dáme elektro. Super. Zase 2 elektro. Jo, Jo, nepodceňujte elektry. jo no. Dokážu vám dát damage 400, to není špatný. 400 damage. Dané? Proč máme všichni balón? Nevím, proč ho kryju. Dobře, Dan, dobře. Minioni špatně. Jo, Dané! Oni nám dali kingy. Jo, ten skeleton jeden. Jeden skeleton? Jeden malý skeleton vyšel si na procházku. Já se netěším, až budu tohle video stříhat. Jo lidi, možná někdy budu streamovat, až bude lepší Wi-Fi, tak budu streamovat, takže se určitě koukněte na stream. Někdy. Za 5 let.
Proč mají všichni lava hal? Protože já ho nemám. Že by- Prdím na... Kam to stavěj? To jsou ocasové, kam to jako postavili. No tak nic. A ne? Bam bam drž. Bam bam drž. Bam, bam. Umři! You are dead. Proč vždycky dáme ty elektrovizáty na stejný místo? Já nevím, ale já ti tam teda nekoukám. Já vím, že je to tady takhle vidět, kam ukazuju ty a já, ale jdu Wizard. Je to lepší. Běž. Jdu, takhle on jde, podívej a střílí. Ježiš, proč to dáváš na to Inferno, když tam jde princezna? Když tam ta princezna nešla. Jo. Jdu. Dobře, Dané, jdu defendit Pekou. Řekl jsem defendit Pekou. Proti Giantovi a... Milion hodně. Tak pojď, umřeš princezno. Ne! Nemám tě rád. Myslíš, že někdo tady někoho rád má? Jo, ty mě. Cože? No, to jsem se asi splet, že jo? Jo, asi hodně. Jeden, já jsem to nemyslel takhle, já jsem myslel jako kamaráda. Jo, tak to asi jo. Chudák ta Peka, ona se furt musí vracet, tyjo, za kamarádama. Že jo. A zase. Tam musí furt krnejt, jo. Tam jde Peka, kam zase běží. No, tak easy. To už nedáme. Návrh. No, tak to jsme vyhráli. Takže easy win. Kolik máme času? Jo, 6 minut, tak ještě jednu. Ještě jedno, Dane, jo? A pak to se stříháme. Přesněte. Tak jo. Hned jsme tu zase, no tak pro vás je to hned, pro nás minuta. Kurňa, no. Jo, jsme tu zpátky, samozřejmě proti nějakým Riffy a Dark Wizard. Dark Wizard. To je jméno. Dark Wizard. Tak jo, můžeš Peku. Nemůžu. Můžeš. Teď. Já si asi zapnu webku. Dane, chceš tam být vidět? Ne. Škoda. Ne, protože tam už by bylo vidět, já to bych musel hrát takhle, a to se mi fakt nechce. Ne? Ne. Proč nemáme žádný spely? Protože jsme si je nevzali. Máme spely. Protože? Máme No, oba spel. šíp. Elektro. A to se nepočítá. Ale je to... Ty jo, ono... Hele, příště bychom mohli jít doleva místo tam, kde není ta bomb towerka, jo. Pouštění pro příště. Nechoď tam, kde je bomb tower. To jsem chtěl udělat i já, no, ale nestihl jsem to. To ne? No. OK. Já si mi načte elixír. Tady se to podívejte. Mně se zdá, že ta Peka štěká. Cože? Tak To je gong change, tyjo. Já tomu říkám gong. Go. Kámo, oni mají hrozně dobrou defense, ten Kano. Proč to tam dáváš? To stejně nedáme. No, jo. Boom. A to se jako myslel, že to dáme. Jo. Protože tam mají ten tombstone, ty jedou nějaký noob deck. No, znič ten tombstone. Tak ne, dobře, tak ho neníč. Bacha, Dané. Jejda. Dané? Jo, ne! Dané? No. Takže problém. Netrefil ses. Neumíš s ním zapovat. A ty jsi říkal, že umíš. Protože byl moc rychlej. Takže nebudu se vymlouvat. Neumíš to? Tak dobře, lidi, tohle jsme prohráli. Tak do třetice všeho špatného, jak se říká, že jo? Jo, nebo aspoň u nás se to říká. Jo, velmi špatného. To dáme, jejda, mě uklouzl prst. Mohli jsme to zachránit. Dane mě uklouzl prst, Už to tam- promiň. Já to ne. Promiň, Dane mě uklouzl prstík. Tak už se na to asi... Ne, nevykašlem, Dane, to dáme, podívej. Dane, podívej, to dáme. Ty to dáš. Dáme stream, Dane. To je Stream, že budeme natáčet živě. Škoda. Stejně mi nás nikdo nekoukal, jo, já ti to pak předvedu, jak to myslím. Já vím, jak. Živě. No to vím taky, že živě, no to je jedno. No lidi, fail. To dáme. Jo, to dáme, Dané, počípy. Ne. Škoda. Tak dobře, dobře, jako jde to, no. Jinak mám 8. legendu, Graveyard na level 2. Úplně k ničemu. Takže jich mám furt 7.
Pojďte, hned vám to tady ukáži. Tady. Tady to. Nevím, k čemu mi to úplně je. Hej lol. Koukej, co udělal nový? Takhle, že se to označí do modra. Já jsem to ještě nikdy nevšiml. Tak jo, pro tohle video by to bylo asi všechno. My se tady s váma rozloučíme. Čau. Čau a uvidíme se příště. Takže čau!